Ztráta dítěte je jednou z nejbolestivějších lidských zkušeností. Ročně přichází o své děti v různém věku a za různých okolností v České republice stovky rodičů. Nechceme, abyste na tuto bolest byli sami. Vítejte u podcastu Centra pro rodinu a sociální péči. Katka Hajková-Klíčová je psychoterapeutka, facilitátorka a lektorka. Taky 10 let stála v čele Unie porodních asistentek, která má za sebou celou řadu projektů zaměřených na perinatální ztrátu. Jeden možná z těch největších je projekt Začít znovu, který poskytuje podporu nejenom rodičům, ale taky zdravotníkům, kteří svým způsobem taky procházejí ztrátou dítěte. Katka teď sedí vedle mě. Ahoj. Dobrý den. Já ještě doplním, že my si s Katkou tykáme, protože se už delší dobu známe z různých workshopů zaměřených na perinatální ztrátu, o které tu vlastně dneska bude řeč. A říkám si, pojďme hned na úvod říct, co to ta perinatální ztráta vlastně je. My vlastně v našem týmu perinatální ztráty definujeme tuhle ztrátu tak, že to záleží na rodičích, jestli tu ztrátu vnímají jako ztrátu. Takže to vnímáme šířej než ten legislativní kontext, který teda říká, že když se narodí miminko, které váží víc než 500 gramů, tak už je to vlastně perinatální ztráta, zatímco ty menší děti vlastně jsou vnímány z hlediska české legislativy jako potrat. Unie porodních asistentek to téma perinatální ztráty vytrvale otvírá a i když ten projekt Začít znovu už skončil, tak dále pokračují aktivity v rámci týmu perinatální ztráty. A mohla bys přiblížit vývoj těch vašich aktivit? Jo. Já začnu možná šířej. My když jsme vlastně ten projekt začínali, tak jsme si původně mysleli, že budeme pomáhat přímo těm rodinám. Mhm. A zjistili jsme, že v jednotlivých krajích České republiky existuje poměrně dost organizací, které na tom území nějakou podporu rodinám nabízí, ale pak jsme našli obrovskou skupinu lidí, kteří vůbec opečovaní nejsou a kteří žádnou podporu nemají. A to jsou zdravotníci, nebo třeba duly, sociální pracovníci, kteří vlastně u těchto úmrtí jsou, často je prožívají taky jako hodně emocionálně, intenzivně, ale pak vlastně nemají žádnou podporu, ať už třeba informační, neznají legislativu, ale taky vlastně nemůžou nějak se s těmi emocemi někde svěřit. Proto my jsme vytvořili linku, kam vlastně můžou zdravotníci telefonovat. A teď jsme na té lince čekali, no ale zjistili jsme, že ti zdravotníci nebo ty další profese vlastně vůbec nemají zvnitřněné třeba to, že by si mohli říct o pomoc. Takže náš tým, který vlastně je složený právě taky z různých profesí, jsou tam porodní asistentky, krizové interventky, duly, sociální pracovníci, tak vlastně ten takový multioborový tým, tak vlastně vyjíždí přímo do nemocnic nebo do organizací a tam si s těmi týmy povídá, co vlastně nejvíc potřebují a potom jim pomáháme třeba buď vůbec sestavit ten tým, nabízíme jim podporu formou supervizí, vzdělávání a podobně. A vytvořili jsme vlastně takovou online skupinu, které říkáme Deka a čaj a tam se můžou anonymně jednou za 6 týdnů přihlásit všichni, kdo se profesně potkávají s perinatální ztrátou a hrozně hezky tam vzniká vzájemná podpora těch přihlášených lidí. Že třeba kaplanka, která je přihlášená, tak podpoří porodní asistentku, lékaři se podporují navzájem, občas k nám se připojí i psychoterapeuta, tak vlastně zase sdílí to, co se s těmi rodinami děje po odchodu z porodnice, což často třeba ty porodní asistentky vůbec netuší. Ty se toho účastníš tady těchto online skupin? Jo, já vlastně spolu s kolegyněma s Petrou Michalovou a Světlou Francovou, tak se střídáme vlastně ve facilitaci tady těchto setkání. A kdybys teda měla mluvit za sebe, máš tam něco takového, co by si řekla, že to je jako zajímavý, že tě to nějak překvapilo, nebo nějaký takový poznatek z těchto jako skupin, co si odnášíš?
No já už jsem zmiňovala tu vzájemnou podporu, která je fakt až strašně jako dojemná a silná. A dalším takovým silným momentem, který se tam často děje, taky už jsem to zmiňovala, je, že když porodní asistentky nebo lékaři pečují o rodinu po perinatální ztrátě, tak ta rodina je třeba hospitalizovaná v té nemocnici třeba 4 dny a potom odchází domů a ti zdravotníci vlastně vůbec neví, co se s tou rodinou děje. Jestli to zvládli, jestli si našli následnou péči. A na ty naše podpůrné skupiny chodí i profese, které se vlastně starají o ty rodiny následně. To znamená psychoterapeuté, duly, komunitní porodní asistentky. A ty vlastně těm zdravotníkům z nemocnic přináší takové jako svědectví o tom, čím si ty rodiny prochází. A občas tam vznikne taková situace, že si někdo z nemocnice uvědomí, aha, takže kdybych já třeba při odchodu nabídl kontakty na psychoterapeuty nebo na nějakou konkrétní neziskovou organizaci v okolí, tak vlastně bych z toho měl jako lepší pocit a mohl bych nějak si třeba tuhle spolupráci s tou rodinou líp uzavřít. Takže tohle se tam taky děje. Zároveň vím, že online skupiny není to jediný, co projekt Začít znovu nabízel. Co třeba aktuálně tam člověk může najít? Tak může tam vlastně najít jednak informace. A ono se to zdá, že informací je všude spoustu, ale perinatální ztráta je situace, kterou třeba v některých porodnicích ten tým zažije 3krát do roka a nemá úplně kapacitu sledovat aktuální legislativu. Ale zároveň se může stát, že třeba rodiče položí v nemocnici nějakou otázku, která se týká právě rodičovské dovolené, možnosti třeba rozloučení s miminkem. Tak to jsou věci, které my na lince víme a můžou nám lidi zavolat a my vlastně obratem jim tuhletu informaci dáme. Pardon, takže linka vlastně běží dál. Aha. To je to, co Unie porodních asistentek stále nabízí. Linka informační nebo podpůrná pro zdravotníky zejména? Nebo... Jo, je to primárně určeno pro zdravotníky, sedíme tam vlastně 3 hodiny denně. Zároveň víme, že není možnost hned zavolat, takže jsme otevřeli i online poradnu, takže je možné napsat e-mail a my do 3 dnů odpovíme, pokud to není akutní. A taky fungujeme tak, že když je to nějaký dotaz, který nevíme, je třeba nějaký specificky právní, tak máme kolem sebe takovou síť odborníků, na které se můžeme obrátit a vlastně tuhle informaci zjistíme. Zároveň se ale děje to, že nám volají samotné rodiny nebo třeba jejich příbuzní, kteří chtějí tu maminku podpořit. A v tu chvíli my vlastně poskytneme nějakou základní krizovou intervenci nebo takové jako základní ošetření, a potom se spolu s těmi rodiči snažíme najít třeba nějakou organizaci, která by je mohla převzít do péče v místě jejich bydliště. Protože to je nějak v tu chvíli třeba praktičtější. Nebo je nasměrujeme na podpůrné skupiny v těch jednotlivých krajích, kde se schází rodiče a vlastně podporují se navzájem. Tak to je ta jedna část, vlastně taková jako informační. A ta druhá je, že chceme být vlastně psychickou podporou pro ty zdravotníky. Není to pro ně jednoduchý, jsou vlastně přítomní smrti dítěte, což je věc, kterou naše společnost vlastně trošku vytlačila na okraj. Nikdo moc vlastně o těchto tématech nechce slyšet. Slycháme to často od třeba tatínku, kterým umře miminko a v práci byli nachystaní na nějakou bujarou oslavu, měli nakoupený dárky a teď vlastně přijde ten tatínek, někdy to ani nechce sdělovat a je to vlastně takové jako společenské tabu. Tak my jsme teda tady i pro ty lidi, kteří vlastně v tom svým přirozeném prostředí nemůžou o tomhle tématu mluvit, a stejně tak vlastně o tom nemůžou úplně mluvit zdravotníci, protože je nějaký předpoklad, že všechno zvládnou, že jsou na to trénovaní, ale vlastně opak je pravdou. Jo? Je to zasáhne prostě úmrtí nějakého člověka a ještě dítěte. Takže pokud je tahle situace pro ně náročná, tak nám taky můžou zavolat na linku a my zase uděláme nějaký základní ošetření a podporu a potom my můžeme právě nabídnout ty naše podpůrné skupiny anebo individuální supervizi.
Teď se dotýkáš takových jako lidských příběhů, zmiňovala si ty rodiče, který taky můžou zavolat, teď zdravotníky, když se třeba dotknou toho tématu smrti a nějak je to zasáhne. Máš tady třeba k dispozici nějaký dobrý příklad nebo příklad dobré praxe, takhle, který víš, že můžeš říct a můžeš sdílet dál? Můžu mluvit třeba o týmech, který vlastně už nás tolik nepotřebují a kteří si vlastně některé z těchto věcí vlastně zasadili do svého běžného fungování, a můžu třeba mluvit o týmech, který, když ten tým nebo nějaká konkrétní služba je přítomna toho, že umře dítě, nebo třeba i někdy maminka, což taky vlastně ty týmy ohromně zasáhne, tak oni svolají vlastně takzvaný debriefing, což je taková krátká schůzka, na které si ten tým vlastně řekne, zažili jsme spolu něco strašně intenzivního, je teď potřeba něco okamžitě udělat, potřebuje ta rodina něco okamžitě, potřebujete vy nějakou krizovou intervenci, nějakou podporu, a pak se domluví vlastně, jestli je potřeba udělat třeba nějakou změnu v těch pravidlech. Jo. A zároveň si třeba taky domluví nějakou supervizi, což už je pak nějaká schůzka, která proběhne třeba s větším odstupem, a tam vlastně můžou ti zdravotníci delší dobu a za podpory profesionálního supervizora sdílet, co bylo pro ně náročné. A ta dobrá praxe je v tom, že ty týmy vlastně si tyhle ty těžké situace nenosí domů a nenosí si je domů každý jednotlivec sám, ale vlastně prožívají to jako nějakou týmovou skupinovou událost. A tohle je něco, co bychom třeba si moc přáli, aby bylo dostupné všem týmům, který pracují v českém zdravotnictví. Já v tom vidím třeba i to, že práce Unie porodních asistentek vedla k tomu, že se nastavily systémově nějaké opatření v nějakých situacích těžkých a že ty opatření jsou nějak jako užitečný. Jo, to je vlastně strašně důležitý, co říkáš, že pro nás je hrozně důležitý být ve spojení i s jinýma lidma, kteří se věnují rozvoji paliativní péče. Takže jsme navázali spolupráci s Českou společností pro paliativní medicínu a konkrétně teda spolupracujeme s dětskou sekcí, protože ta perinatální paliativní péče vlastně patří pod dětskou paliativní péči, a podařilo se nám právě v minulých letech společně několika organizacím právě trošku posunout třeba téma té otcovské dovolené po perinatální ztrátě, aby vlastně tatínek mohl být k dispozici ženě v tom jako nejtěžším období, kterým si pravděpodobně prochází. Takže ty systémové změny, o ty se taky snažíme, ale snažíme se vždycky být součástí toho jako širšího paliativního hnutí, protože takhle nám to dává smysl. Mě hlavou teď běží, že to jsou náročný témata, který možná něco dělají i s tebou. Tak si dovolím takovou osobnější otázku, že jak to zvládáš ty vlastně? No, překvapivě asi dobře bych řekla, protože pro mě hrozným motorem to, jako jaký mi to dává smysl a jaký mi dává smysl to, že já vlastně nemůžu pomoct těm rodinám, aby se ta tragická událost nestala, ale vlastně můžu podpořit to, za jakých okolností se stane. Jestli dostanou dobrou péči, buď přímo od těch perinatálních paliativních týmů, nebo potom, když ve své psychoterapeutické praxi s těma rodinama mluvím a třeba velkým tématem je příprava na další těhotenství, tak já vlastně můžu ovlivnit ten jejich příběh pro jako další rodinný život. A ty jsi teď zmínila druhou část tvé profesní kariéry. Jedna je teda vlastně ta angažovanost v té Unii porodních asistentek a ta druhá je vlastně, že máš psychoterapeutickou praxi a tam pracuješ s klientama. Mluvíš o jejich příběhu a o tom, že vlastně se dá nějak ovlivnit, nějak přeskládat. Jak se to děje, nebo vlastně
S čím oni přichází a o co ty se třeba snažíš? Co můžu říct, že hodně přichází ženy po rané ztrátě. Já vlastně používám takový termín neuznaná ztráta. Jo, když umře miminko těsně před porodem, tak nějak společnost je schopná vnímat tu rodinu, že si prochází něčím těžkým. Pokud ale ženy potratí nebo z nějakých fyziologických důvodů musí třeba na umělé přerušení těhotenství, tak ten přístup je, jako však budeš mít další a vždyť ještě jako ani nebylo srdíčko. A je velký rozpor mezi tím, jak to ženy prožívají a jaký dostávají feedback od společnosti, třeba i své blízké rodiny. Takže tohle je téma, které vlastně ošetřujeme v té mé psychoterapeutické praxi, že vlastně dáváme té ztrátě možnost vyjít na světlo a vlastně propojit to prožívání té konkrétní rodiny a to, jak můžou třeba o té ztrátě mluvit i na veřejnosti. Další témata, která tam jsou, tak jsou nějaké obavy z výsledku pitvy a často se ty ženy bojí, jestli třeba neudělali něco špatně, jestli měli jezdit na koni nebo si dát sklenku alkoholu, tak to je vlastně taky téma, jako nějaká práce s pocitem viny. Dalším tématem je další těhotenství, jestli třeba ty výsledky pitvy nějak nemůžou ovlivnit, nebo to, co se zjistí při té pitvě, jestli nějak nemůže ovlivnit další těhotenství. A hodně se dotýkáme teda i partnerských problémů, protože ta ztráta zasahuje vlastně i ten pár. Každý z těch členů rodiny vlastně třeba potřebuje jinou rychlost, je zvyklý třeba jinak intenzivně dávat najevo emoce. Jsou tam samozřejmě další děti často v těch rodinách, takže tady ty jako širší rodinný kontexty taky probíráme. A překvapivě se ty rodiny poměrně jednoduše, i když to zní v tomhle kontextu náročně, vlastně nějak jako prochází tím procesem truchlení, pokud mají dobrou podporu. O něco hůř se vlastně vyrovnávají s tím, když nedostali v nemocnici dobrou péči. A co z tvého pohledu znamená dobrá péče? Tak úplně tím jako základním kamenem je, když ti zdravotníci berou tu rodinu nebo tu ženu jako partnera, s kterým vlastně diskutují to, jak ta péče bude probíhat. Jo? Říká se tomu vlastně společné plánování péče. A to nějak mně přijde, že týmy, které ví, že hlas té ženy je důležitý, že i z hlediska legislativy vlastně ona je zodpovědná za svá rozhodnutí, tak tady tahle hodnota, tohle vědomí jako dál rámuje tu dobrou péči. Je vlastně, když ta rodina prochází perinatální ztrátou, tak v poměrně malém čase je potřeba rozhodnout hodně věcí. Jo. Mluví se třeba o resuscitaci dítěte, v případě, že třeba to miminko přežije. Třeba je to miminko na hraně viability, nebo není jasné, má třeba nějakou vrozenou vadu a není jasný, jestli vlastně ten porod přežije, jestli třeba následně bude ležet na novorozenecké jípce. Takže tam je téma resuscitace, je tam téma nějaké jako medikace, napojení na přístroje. Zároveň pokud je jasné, že to miminko ten porod nepřežije, tak je potřeba řešit třeba pro některé rodiny křest toho miminka bezprostředně po porodu, pohřeb. Je tam strašně moc témat, který ty zdravotníci musí s tou rodinou, která je nějak vlastně v takovém trochu stavu šoku, řešit. A pokud vlastně zdravotníci takhle přináší ty témata a vlastně respektují přání ženy, tak o tom mluví ženy v psychoterapeutickém procesu, jakože to byla dobrá péče. Jo, příklad může být třeba to, že někdy rodiny v té náročné situaci třeba řeknou, my nechceme pohřbít miminko, nebo my nechceme, někdy se dělají takové jako fotografie těch miminek na památku. Když třeba řeknou, že si ty fotografie nepřejí, tak ty ženy potom v té psychoterapii mluví o tom, že sice jim třeba ty fotky chybí a oni by si to třeba zpětně rozmysleli, ale že pro ně je obrovská hodnota, že někdo respektoval jejich přání.
Naopak, pokud třeba ti zdravotníci v dobré víře si řeknou, ta rodina nakonec si pro ty fotky přijde a často si i přijde, tak pro některé ty rodiny je to jako velký trauma, že třeba ví, že leží někde ty fotky toho miminka v té zdravotnické dokumentaci, i když si to oni nepřáli, anebo vůbec i ten jako nerespekt k tomu. Takže pro mě je dobrá péče vlastně průběžně informovat a plánovat s tou rodinou jednotlivý kroky, opakovaně si ověřovat, co si ta žena přeje a respektovat její přání, pokud to nějak neohrožuje třeba její život nebo život toho miminka. To je fajn, vlastně mluvíš o takovém principu, který rámuje různé možnosti, které dneska ženy nebo rodiče v nemocnicích mají. Říkala si fotky, vím, že se dělají sádrové odlitky třeba nebo otisky, co všecko teda maminka, tatínek, můžou v této situaci využít. No je hrozně fajn, že už je vlastně spoustu, přemýšlíme si slovo pomůcky nebo nějaký artefakty, které rodiče můžou využít. Existují takový vzpomínkový balíčky nebo memory boxy, který už mnoho porodnic používá a jsou tam právě třeba různý otisky, dečky, jsou tam třeba 2 hračky, takže rodiče můžou tu jednu hračku třeba pohřbít s miminkem a druhou si nechat. Jsou tam různý vonný olejčky, čepičky. Pro ty malinkatý děti existují takzvané Honzíkovy lodičky, jsou to takový vlastně malinkatý čepičky, mističky a můžou vznikat třeba právě i fotografie. Zároveň zase z té psychoterapeutické praxe vím, že spoustu těch věcí vlastně, i když se to nestane bezprostředně po porodu nebo po úmrtí toho miminka, tak jde dohnat následně. Rodiče třeba můžou zasadit nějaký strom nebo kytku, můžou si vytvořit nějaký svůj malý rituál. Takže to není tak, že když se to vlastně nestihne v nemocnici, že je vše ztraceno. Ale vlastně jde o to, co má takovejhle rituál nebo taková vzpomínka té rodině doručit. A já si myslím, že jednak ty přechodové rituály vlastně pomáhají s tím procesem truchlení. I to, že to je třeba nějaká praktická aktivita, nějaká fyzická věc, na kterou je možný si sáhnout, tak to samo vlastně dělá takový nějaký jako uzemnění a zároveň to stmeluje tu rodinu v tom smyslu, že to je něco společného a taky to vlastně trošku brání tomu tabu, že v některých rodinách a jedna moje kolegyně, která pracuje na krizové lince pro seniory, tak říká, že vlastně ty ženy seniorky se třeba k takovéhle ztrátě vrací po několika desítkách let a mají to vlastně neuzavřený téma, že třeba takový miminko se jim narodilo a už nikdy nikdo o tom nemluvil. No, takže tady ty možnosti těch vzpomínkových rituálů a předmětů, je to vlastně něco, co třeba leží někde na nějaké skřínce doma, nebo když jsou narozeniny toho dítěte nebo na Vánoce, tak je možný vlastně i třeba, pokud to miminko pojmenujou, tak nějak vlastně říká, ono je tady s náma, reprezentuje ho tady ta vzpomínka. A tohle vnímám, že je třeba strašně důležitý pro ty sourozence, který v té rodině jsou, že nějak, i když to miminko umřelo, tak je součástí jejich rodiny. Nějak ho vlastně neodříznout, nevytěsnit, nepotlačit všechny ty věci, které s ním souvisí. A to možná bude důležitý pro to, aby ten proces toho zpracování, té ztráty nějak proběhl. Jo. Umím si představit, že každý to může mít jinak, pro každýho může být ideální nějaký jiný rituál, ale rituály jako takový jsou teda fajn, tak jak ty to teda znáš ze své praxe. Jsou fajn, ale zároveň se teda občas setkávám s tím, že vlastně někdo je považuje za automatický, samozřejmý a jediný dobrý. A vlastně někdy to, že třeba tu rodinu tlačíme do nějakého rituálu, na který ta rodina není připravená, nebo to nějak vlastně neodpovídá kultuře té rodiny,
tak to může být zase nějaký jako stres navíc. A některé klientky v terapii třeba mluví o tom, že naopak pro ně třeba potrat, ta raná ztráta, je něco, co si chtějí dát do šuplíku, nechtějí o tom mluvit, nechtějí dávat jméno, chtějí mluvit jako o potratu, ne jako o miminku. A vlastně pokud my tohle respektujeme, i když si třeba myslíme, že by pro tu ženu v tu chvíli třeba bylo jako něco lepšího, tak to je vlastně ta respektující podpora. A znovu se vracíme k tomu, jako opravdu komunikovat a dbát na přání ženy, muže, jo. A ráda bych se dotkla ještě, jak můžou komunikovat třeba blízcí vlastně s lidmi, kteří si zažívají, procházejí ztrátou dítěte. A napadá mě, že tenhle princip může být možná přenositelný i do téhleté situace. No já si vlastně myslím, že tenhle princip může být přenositelný do každé mezilidské komunikace. Že my vlastně nikdy nevíme, co je pro toho druhého člověka lepší a taková jako tajemná technika se jmenuje dotazování, že my se vlastně vždycky můžeme těch lidí zeptat, co potřebují a jakou třeba míru naší přítomnosti a podpory v tu chvíli chtějí. A klidně nám lidi, kteří mají ve svém okolí někoho, kdo prochází perinatální ztrátou, taky můžou zavolat na linku a můžeme tohle všechno probrat. Zase klienti v psychoterapii mluví o takových dvou extrémech. Jeden je, že se všichni tváří, že se nic nestalo. Nebo že nezvou tyhle ty rodiny na svatby nebo na křtiny, aby jim to nebylo líto. Ty rodiny se třeba cítí strašně odříznutý. A nebo pak vlastně popisují takový extrém, takové jako obrovské péče, až takové jako zahlcující a dusivé péče. Vy jste přišli o miminko, tak vlastně se musíme všichni kolem vás semknout. A já nějak vlastně v tom principu jako doptávat si, co ten druhý člověk potřebuje, slyšet ho a třeba vědět, že v tu chvíli je oslabený a třeba tu podporu nabídnout 2x, 3x v nějakém rozmezí, nabídnout třeba i praktickou pomoc a to nějak mám pocit, že platí obecně v jakýmkoliv 6 nedělí, že vlastně často ženy třeba by potřebovaly silný kuřecí vývar, ale my vlastně nosíme třeba nějaký jako hračky, dečičky a tak. Takže i běžně kterákoliv žena, která i jako se zdravým miminkem přichází domů, tak se jí taky můžeme ptát, jo? Stojíš o návštěvu nebo ne? Mám donést kafe, mám ho uvařit, potřebuješ nějaké jídlo? A vlastně i klidně zmiňovat, hele, a je možná toho na tebe moc, tak dej vědět, až budeš přijímat návštěvy. A to nějak vlastně si říkám, že to je platný i pro komunikaci s dětma v pubertě, se svýma rodičem a vlastně s každým člověkem. Jo, nevědět, co je pro toho druhého člověka dobrý a nějak páchat dobro násilím. Náš čas se pomalu chýlí ke konci. Katy, je ještě něco takového, co bys ráda řekla na závěr? No já bych chtěla na závěr ocenit všechny ty profese, které rodiny po perinatální ztrátě podporují, protože ty perinatální týmy, s kterými já se potkávám, tak vznikají hodně ze spodu, často třeba navzdory vedení těch nemocnic. Jsou to lidi hrozně motivovaní, kteří se ve svém volném čase vzdělávají, organizují se v profesních organizacích, snaží se po nocích dohledávat nějaké informace pro rodiče a mám pocit, že je vlastně nikdo moc neocení, tak já bych chtěla využít tady tu příležitost, abych je mohla ocenit a popřát jim hodně sil a děkuju jménem i všech těch rodin. No a já děkuju tobě za to, že jsi dneska udělala čas a popovídala nám o Unii porodních asistentek, o projektech, který máte za sebou, co nabízíte aktuálně a o všem možným vlastně z tvé praxe. Takže děkuju. Já taky děkuju, ať se ti daří.